byla teprve začátkem. Zvládli jsme ovládnout elektřinu, neviditelnou sílu, která proměnila každou oblast našeho života. Elektřina rozsvítila města, uvedla do pohybu stroje a umožnila vynálezy, bez kterých si svět dnes neumíme představit. Poprvé v historii prodloužila den do noci a přinesla světlo do temnoty. Otevřela dveře novým myšlenkám, inspirovala a umožnila snít odvážněji. V záři tohoto světla se sny začaly stávat realitou. Jedním z těchto snů bylo vzlétnout k obloze jako pták. Lidé se strojili první letadlo a poprvé se vznesli. Odpoutali jsme se od země a spatřili svět novýma očima. Letadlo se stalo symbolem odvahy překonat hranice a dotknout se nebes. Jakmile jsme dobyli nebe, obrátili jsme zrak ke hvězdám. Nebe nám nestačilo a vesmír nás lákal. Sestrojili jsme raketu a vyslali ji vzhůru až za hranice naší planety. Vznesla se ke hvězdám a nesla naše sny o vzdálených světech. Poprvé v historii jsme opustili Zemi a vydali se do neznáma. Dotkli jsme se Měsíce a pohlédli zpět na naši planetu. Zatímco jsme dobývali vesmír, nová éra komunikace přinesla neviditelné vlny, které propojily naši planetu. Vzdálenosti se zmenšily, každý kout světa je na dosah ruky. Lidské poznání i sny se sdílejí v jediném propojeném rytmu. Uprostřed propojeného světa se zrodila nová myšlenka. Umělá mysl. Data proudící jako oceán jedniček a nul, spojující se jako neurony v síti lidského mozku. Z tohoto proudu se rodí obrysy nové inteligence. Automatizace jsme přešli k robotům, kteří vykonávali jednoduché úkoly. Postupně jsme jim dali schopnost učit se i vnímat. Stvořili jsme mysl z našich znalostí a poznání.
překážku a uskutečnit i nejodvážnější sny. S odvahou a nadějí vítáme budoucnost, kterou držíme ve svých rukou. A tohle je teprve začátek. Děkujeme vám i všem partnerům, že jste s námi na Ignis Show.